Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak si změnit velikost písma na telefonech se systémem Android. Jako první krok přejdeme do nastavení. V nastavení sjedeme níž a zde vybereme položku Display. Jsme přesměrováni do položky Display a zde sjedeme níž k možnosti velikost a styl písma. Přejdeme do této možnosti. A zde už můžeme vidět sekci velikost písma, kde pomocí posuvníku můžeme různě nastavovat velikost písma tak, aby nám vyhovovala. A takto jednoduše můžeme upravovat velikost písma ve vašem telefonu. Toto by bylo pro video vše. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. A já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.